řádně po 10 roky. A jsem tam. Něco máme, máme břesí. Máme maličkého prostoru. Koukají povidla, asi nebude vidět ta čokoládka, ale jsem to tak nahrubo rozmixovala, teď ji promíchám se špagetama. Před chvilečkou jsme se vrátili z procházky, bylo moc hezky, já jsem si nakonec sundala i svetr, tak bylo báječně, ale teď, jak se blíží už západ slunce nebo podvečer, začíná už takový ten lezavý chlad. Teď začínám chystat těsto na švestkový koláč, mám švestky a zadělám obyčejné kynuté těsto. Recept na tento úplně jednoduchý koláč najdete buď to pod tímto videem, nebo v popisku v tomto videu. A já jdu na to. Jedinou změnu, kterou pak v drobence udělám, je, že tam přidám skořicový cukr. Dám ho tam, kolik bude možné, protože jednou můj muž místo vanilkového přinesl skořicový, tak ho chci tímto způsobem spotřebovat. Tady mi kyne chleba, tak ještě mi tady bude kynout koláček. Tak pojďme mrknout na nějaké spotřebovance. Vezmeme to velice rychle. Škrobenku, tu jste u mě viděli už asi milionkrát. Nejradši mám tu zvůní levandule, kupuji stále dokola a tohle je snad moje 1800. balení. Skvělá. Nevím, co budu dělat, pokud to přestanou vyrábět. Tady jsem spotřebovala univerzální čistící ubrousky od Denkmitu, tohle mělo vůni okurky, zase kupuji opakovaně, vydrží mi to velmi dlouho, protože to nepoužívám na dennodenní bázi, ale když je potřeba něco rychle nebo něco škaredého, hlavně po kočkách, tak pokud je potřeba něco rychle utřít, tak tyto ubrousky používám. Jsem asi jediná na světě, která ještě nezná tyhle výborné kapsle, jestli to tak můžu nazvat, kapsle od Persilu. Byla jsem úplně v šoku, když jsem je vyzkoušela. Chtěla jsem to právě že jednou vyzkoušet. Jsem celé dlouhé roky zvykla na klasický prací prášek a musím říct, že je to úplně skvělý, super, parádní, famózní. Už mám koupené další balení, které jsem kupovala v akci, ale bylo to teda na barvené prádlo. Tohleto, pokud vím, tak je to na prádlo bílé. Takže moc se mi to líbí a určitě si koupím znovu. Také jsem spotřebovala tento tonik od Pixi. Tento tonik byla směsí různých kyselinek, byla tam i nějaká probiotika. Pro mě už se tento tonik zdál příliš nakombinovaný nebo překombinovaný. Nebyl špatný, ale daleko radši mám ten jejich klasický tonik
s kyselinou glykolovou, anebo tonik s retinolem. V práci jsem dopoužívala tuto vůni od Lacoste. Mně se líbila moc, byla taková svěží. Pokud máte rádi taky svěží vůně, zkuste na ní mrknout. Potom jsem také z adventního kalendáře od Yves Roche, vidíte, je září a já to ještě nemám všechno spotřebované a tady to zůstalo trošičku ve vršku, tak vám to ukážu. Dopoužívala tento body scrub, vůbec nebyl špatný, má velice takové jemné složení, i když to vypadá takhle na první pohled na té kameře, že to je brutální, ale vůbec ne. Ty zrníčka jsou velice jemná a byl to velice, velice příjemný peeling. Také jsem už musela vyřadit tento nadlak od Essie. Vidíte, že už je tam toho maličko, je výrazně zabarvený a už se tak jako zvláštně táhne a to je doba, kdy je potřeba to vyřadit. A já jsem s těmito nadlaky velmi, velmi spokojená, mám další balení. Také jste u mě při tom DM nákupu a při DM oblíbencích museli vidět od Balei toto retinolové sérum. Byla jsem s ním velmi spokojená, i když se špatně nabíralo tou pipetkou. Ono to má takové spíše krémové složení, ale moc se mi to líbilo. Samozřejmě, prosím vás, je to Balea, nečekejte od toho, jako že se druhý den zbudíte a budete mít úplně novou pleť. Ale za ty peníze si myslím, že to je naprosto skvělý, skvělý produkt. Také mám dopotřebovaný tento kondicionér od Pantene. Tento kondicionér a šampon jsem si kupovala určitě na základě nějakého videa na YouTube, protože to tam někdo chválil nebo to ukazoval jako novinku. Řekla bych, že to je klasické Pantene, nic objevného to není, ale nebylo to vůbec špatné. Šampon tam ještě maličko mám. Také jsem dopotřebovala tuto Biodermu sprchový gel. Musím říct, že ho hlavně spotřebovával můj muž. Ten si ho nějak velmi oblíbil. Mělo by to být pro normální až suchou pleť. Opravdu to bylo velice, velice jemné, ale že bych z toho byla nějaká paf, to ne. Ale já jsem to koupila v nějaké slevě. Teď já nevím, jestli to bylo 40-50%. Nelituju toho, jsem ráda, že jsem to mohla vyzkoušet. Znovu už nemám moc důvod, pokud to nebude zase v nějaké megaslevě, protože je toho litr, tak znovu bych si to asi extra nekoupila. No a také jsem dopotřebovala, je to poslední věc z těch našich spotřebovaných věcí, spotřebovala jsem tekuté mýdlo od Sanitolu, je to dezinfekční, hydratující, hypoalergenní, měla jsem ho velmi ráda a předpokládám, že si ho v budoucnu koupím znovu. Tak, to je ze spotřebovaných produktů pro zatím vše. Kytička teď bude hodně odpočívat. Ona dneska byla u paní veterinářky, čistili jí zoubky, dva zoubky museli vytrhnout a naštěstí to byly jenom dva zoubky a vyčištění, takže to nebylo nic tak hrozného. Ale je ještě taková lehce omámená z té narkózy. Všechno naštěstí proběhlo dobře. Má ještě ovázanou pacičku a taková... Přešla mrazem, chuděrka moje malá. Tak, před chvilečkou jsem vstala, ještě jsem v pyžamu, mám tady kafíčko a včera jsem udělala povidla.
ze švestek, dělala jsem ze tříkyl, já vám dám dolů pod toto video odkaz, anebo tohle video najdete v seznamu Vše kolem kuchyně a možná jsem to zařadila i do seznamu Podzim a na ten vám dám odkaz pod toto video taky. Tak já si to teďka oštítkuju, abych věděla, že jsou to švestková povidla. Tadyhle mám jenom zbytek, co vlastně jsem seškrabala z pekáčku, tak to použiju jako první, dám si to do lednice. Tak rádi obdivujete, kolik máte skleníček a přepočítáváte je, aby byly zásoby pro syslíky na zimu. Tak, Čárlíkovi jsem vyčistila záchodek, sice ten záchodek už je takový obstarožní, ale ještě pořád slouží, máme ho už docela hodně let, no, myslím si, že to bude víc jak 5 let určitě. No a já teda mě došla podestýlka, tak jsem, tak rozdělám další. Kupujeme tuhle tu a jsme s ní spokojení a tu taky kupujeme už řadu let. A kočička moc vyhovuje. Takže šup. Tak aby se kočičkám dobře trůnilo, tak ještě dosypeme řádně podestýlky. A je hotovo. Jdeme maličko po obchodech, já bych chtěla koupit nějaké podzimní kytky, nejlépe v řesi, možná budou mít i nějaké dekorace, uvidíme. Tak, něco máme, nechala jsem tam. Něco máme, máme v řesi, máme nějaké dekorace, doma to vybalím. Tak, tadyhle mám naskládané věci, které jsem chtěla ukázat, tohle už mám nachystané teďka na říjen. Já vytáhnu dozičky. Tadyhle, jak se občas stává, že člověk něco chce a pak když se rozhodne, že koupí něco, tak potom mu do cesty přijde něco jiného. Tady jsem se rozhodla, že teda koupím od Tescomy tyhle vykrajovátka. Hlavně kvůli panu Perníčkovi, ale na druhou stranu líbily se mi i ty další věci, jako je rukavička a bota a tak. No, ale potom jsem vlastně narazila na tohle pěkné vykrajovátko pana Perníčka, které je větší a určitě bude mi více vyhovovat. Tak, to jsem vám chtěla ukázat. Takže myslím si, že letos bychom mohli mít trošičku něco jiného, nebo aspoň jiné tvary, nemyslím si, že úplně jiné recepty, to uvidím, ale jiné tvary. A potom se mi taky moc líbily tyhle těstoviny ve Spencerovi. Já tam udělám trošku detailnější záběr. Jsou to písmenka, ale ne do polívky, ale vlastně trošičku větší tvary těstovin. Tak to je fajn, na ty se těším. To si udělám klasicky s nějakou rajčatovou omáčkou. No a tady je těch pár vřesů a pár dekorací, co jsme před chvilečkou koupili. Chtěla jsem ještě nějaké podzimní hrnečky, nebo nějaký talířek, mističku, ale nic pěkného jsme teda nenašli. Kde jsme byli v XXX Lutz, tak tam už měli Vánoce, vedle v Mebelixu taky, takže to nic, Vánoce už mám, další Vánoce kupovat nebudu, mám zatím opravdu toho dost. Tady jsem koupila tyhle dekorační kouličky, na podzim se určitě budou hodit, vřesy,
Do tohoto malého květináčku nebo nádobky, která je spíše myšlená na ven, ale je pěkná, že má tvar dýně, tak já jsem ji vzala, tak zasadím tohle, to bude netřesk, takže já to do toho zasadím a myslím si, že to nějakou parádu nám tady udělá. Uvidím, jak se mu bude dařit vevnitř. No, abych pravdu řekla, moc si od toho neslibuju, že vydrží nějak příliš dlouho, ale chvilečku přece jenom na ty podzimní dny by to tady mohl trošičku nám ozvláštnit nebo osvěžit. No a potom tady mám ještě zápich ptáčka, takže včera večer mi to nakonec nedalo a ještě před spaním jsem kytičky přesadila a tak nějak jsem to tady rozmístila. Ještě budu určitě dokupovat nějaké bonbonky do dos. A podívejte se, jak už Pólík mi to okousal. Z toho jsem teda smutná. Musím to vždycky před ním přikrýt a dávat si na to pozor. Udělám zázvorový čaj. Dám tam jenom zázvor, citron, maličko cukru, zaleju horkou vodou. S Vítkem jsme pořád tak jako maličko nachlazení. Máme trošku chycený nosohltan a pořád se toho nějak nemůžeme zbavit. Tak se snažíme to tělo podpořit, jak se dá. No a jdu na perník. Udělám úplně takový jednoduchý hrnkový a udělám na něj variaci, nastrouhám tam takhle půl velkého jablíčka, nasekám tam čokoládu, no a protože jsem teď v týdnu dělala povidla, tak přidám ještě povidla. Takže dva hrnky polohrubé mouky, 3/4 hrnku cukru, prášek do perníku, kakao to naberu takhle vařečkou. Tady mám zhruba půl hrnku oleje, přidám jedno vajíčko. Doleju mlékem, toho mléka asi budu ještě přidávat, ale nevím, jak moc šťávy bude v tom jablíčku, tak aby mi to moc neteklo. Já to takhle trošku promíchám. No a tak a teď ještě nastrouhám to jablíčko. No a teď budu teda přilívat ještě mlíko. Ono tam přijde zhruba jeden hrnek mlíka, ale nebyla jsem si jistá s tím jabkem, aby mi to prostě neteklo. Takže teď to tam doplním, aby to mělo tu správnou hustotu. No a potom už tam jenom přidám tu čokoládu, kterou nasekám na kousky. A trochu povidel a to je celé. Ještě maličko. Opatrně promíchám, aby mi tam zůstaly kousky těch povidel. Když vám ta povidla hodně tečou, některá z obchodu hodně tečou, tak ono se to úplně tak moc nedaří, tak možná je lepší dávat ty povidla přímo už na plechu, na to těsto. No, zapla jsem si troubu na horkovzduch na zhruba 170 stupňů.
Myslím si, že takhle jednoduchý perník na plech je ideální pro ty, co se teprve začínají učit péct, protože myslím si, že tohle se snad povede vždycky. Já když si vzpomenu, když jsem se učila péct doma, bylo mi kolik 18 a učila jsem se to podle starých kuchařek a ten perník na plech se mi povedl vždycky. To se mi snad nikdy nestalo, že by se mi nepovedl. A výborný je, že vlastně můžou se na ten perník dělat různé variace. Může se udělat s ořechy, s nějakými semínky, s různými polevami, jednou čokoládovou, jednou citronovou, jednou potřít marmeládou, posypat kokosem nebo dát kokos dovnitř. A opravdu i ten, kdo vlastně se bojí pečení nebo peče málo, nebo se to snaží naučit, tak si myslím, že ten perník je značka ideál a může ho udělat na 1000 způsobů. No a protože jsem byla pilná holka, tak si teď udělám kafičko s mlíkem a s maršmalounama. Já si vás takhle sundám ze stativu. Říkala jsem si, že udělám variaci na dýňovou omáčku na těstoviny, budu dělat špagety a dám tam dýni, šalotku, trochu česneku, omáčku udělám s trochou másla, s trochou oleje, udělám to tak půl na půl a vymačkám tam ještě šťávu z půlky, tak půlky citronu. Nikdy jsem to ještě nedělala, takže to taková variace na různé recepty. Ještě vůbec nevím, co tam dám dalšího. Minule jsem zkoušela jiný recept na dýňovou omáčku a Vítkovi to sice chutnalo, ale mě to nějak extra nenadchlo, tak zkouším něco dalšího. A šalotky není nikdy dost, jak jsem před chvilečkou slyšela, takže té tam dám určitě aspoň 3. A musela jsem to všechno přerušit, protože Vítek se mi vrhl na ten perník, já si vás zase dám zpátky na stativ, musela jsem to vyndat, rychle nakrájet, takže já vám ukážu, jak to vypadá. Je to opravdu obyčejný perník, nevím, jestli se mě podaří to, tady je to vidět, jak z toho koukají ty povidla, asi nebude vidět ta čokoládka, ale vevnitř jsou prostě kousky čokoládky. Zkusím to rozkrojit. Takhle jsou vevnitř ta povidla a ještě teda zrovna jsem nezakrojila do místa, kde by byla čokoládka. A ještě tam jsou místy prostě kousky čokoládky. Jdu teda vařit dýňovou omáčku a poslechnu si další část Rytířů z Vřesova, ty poslouchám na Audiotéce. Thank you.
Tak vaření je v procesu. Špagety mám hotové. A tadyhle se dělá omáčka. Dala jsem tam ještě tymián, docela dost pepře a uvidím, čím to ještě přichutím nebo vylepším. Omáčku jsem ještě přisolila, už jsem tam nic dalšího nedávala, jen jsem to tak nahrubo rozmixovala. Teď ji promíchám se špagetama, dám sýr a je hotovo.